Lukáši, po sérii vítězství teď naopak přišly dva zápasy, které se nevydařily nejen výsledkově, ale ani herně. Když se ohlídneš zpátky, co v těch zápasech bylo špatně a jinak oproti těm předchozím? Tak v Liberci si myslím, že jsme nezačali úplně špatně, ale nedali jsme goly. Liberec nevěděl víceméně co s náma, ale padly nám tam dva goly a pak už se to, jak se říká, vezlo všechno. A v Brně tam se to nějak celý sesypalo. Teďka vás čeká další soupeř ze špičky z těch elitních týmů, ale na domácím ledě, co je teda třeba udělat jinak, aby s Třincem to vyšlo líp než ty poslední dvě utkání? My si ty poslední dva zápasy určitě se na ně podíváme na video, nějak se ho zanalizujeme a vlítnout na ně od začátku, bušit do nich, dobře potrénovat teďko ty dva, tři dny a bušit do nich a vyhrát. Třinec má ohromnou sílu, zejména teďka v útoku, kam přišel Volsky, který boduje téměř v každém zápase. Co jsou jejich největší zbraně a jak je eliminovat? No tak určitě, jak jste říkal, určitě útok, protože teďko přišel Vojtek Volsky a mají tam začal hrát Martin Růžička, takže jejich hlavní silou je útok. Dobře se na ně připravit, dobře bránit, hrát s obrany a nasázet jim goly. Po tom, co jste hráli dva zápasy venku, jak se těšíte zpátky před domácí publikum, kde se vám daří letos? Tak doma je vždycky doma, hlavně tady v Plzni, kde lidi jsou skvělí, podporují nás, takže se všichni těšíme domů zase zpátky. Díky moc a budeme držet palce. Díky.